Jo, ty jsi ahoj, Kubo, tak tě zdravím, ahoj. Včera to bylo dobrý, ne? Včera to bylo dobrý, víš, Hraboša. Nejde o Hraboša, jde o to, že jsem se vrátil k vám. Ne, počkej, to bych chtěl říct, vole, že tady je mezi náma kluk, který 2 roky ztratil místo mezi ochlastama. On to ví, že... On to ví, ten tady 11. co se přidal a ozval se, no dobrý. A tady ten šulik. Tak Vy si pak ještě musím přiťuknout, vole. 2 roky mu stálo víc za to si zašukat. Nechce stávat za víc. Michale, je to sice smutný, ale už asi 14 dní ten piču skalí vtahu, jako víš. Ale doslova, co si bude povídat, padne 8 hodina večer, vypneš, padne 7 hodina večer, teda ráno, jsem chtěl říct. Kinda přijde domů a řekne jdu spát. Každý den, vole. A hovno. Jak hovno, vole? Tuhle jsem ráno volal teprve vý mamce, vole. Jseš ty rád, že jsi mezi námi? Díky za to. A půjdeš po Silvestru v čárce? Ne. Přisáš na svý koule? Co ty tady děláš? Takže taky nemám. Já tady ale nemám. Jelikož já jsem včera řekl holce první a dostal jsem takovou přeslišku, vole. A že už se to zapamatoval, ale Je docela má ještě něco k tomu říct? Má nějaké prostor ještě někdo? Počkej, já chci ještě říct to poslední. já bych dala Na zdraví. Všem. to. Na zdraví. Ty keci v kleci vyprdele, to je jen taková vsuvka. Salut! Prostě na kiju. Na zdravíčko. Na zdravíčko. Na Kindu a Kubu největší alkoholiky. Ať chce každý co chce. A mají tři. Hodně štěstí, zdraví. Hlavně to zdraví. Hele, a pro Veršu speciálně. Hodně souložné, protože A já teď taky. Podniku, další, tady má zase něco. Já nechci žádný oslav. Ondro, něco řekni. Co mám říct? že máš klidně na triku. A než to vymyslíš, Na vás. Tak jo, tak na Hraboše. Ondra na triku. Tak jo, na Hraboše. Tak na Hraboša. a na to, ať dáte tu maturitu, kluci, jo? Aj holky jako! Tady taky maturita. Aj tady! A jo, ty vole. No! Potichu, Ondra, něco chce říct. Baba nějaká, ty vole, co tě za babu dáme na čele. Strčte mu cíko do huby a tě stýká, vole. Aďo, mám proslovy nějaký. Ale já jsem nechtěl nic říct, ale dostal jsem slovo. Ale, vžijeme se do situace, kdy byl náš služkovák, ne? A teďkom prostě jsme si rozdali jídlo a všechno. A teďka měl přijít hlavní jako program, kdy měl přijít proslov. A náš spolužák řekl, tak teďkom bych chtěl všechno uvést a předat slovo Ondrovi Fikerovi. Ondra přišel. Oprej. Ne. Tak já se nejví, já se jí všichni podívej. Hlavně jsem byl připravený, vole. Nejvíc, nejvíc, vole. Jsem hodně připravený. Tak všechno už padlo. Hlavní hovno je pořádný ta naše skupina pořádná, která tady sice z půlky bohužel není. Nicméně tyjo jsou tady všichni tak nějak držijou. I holky, to už jsou taky pořádný ochlasty. Já jsem překvapivě jsem i rád, že je tady ségra, i když doufám, že se tady, že se nezapojí. že se nezačlení tak Prej, ty zůstaň tam v rohu a vůbec se neukazuje. že se nezačlení jako všichni tady ti ochlasti, protože by mě nebavilo nosit domů na zádech. Ani jo. Ale Kiu, A péro mi už nenosi domů. já jsem počítal s tím, že když bych ho vozil já na zádech, tak ještě někdo mě by musel vozit na zádech. A ty neseru, vole. To už bude tak velký trakač není. Ale jo, ty vole, jsme tady všichni tak jak to patří, vole. Tak jak to patří a do toho nového roku Ještě dej mám proslov tady. hodně kult a hodně kamarádek a tak jak to má být. A Dejva, ještě ty, vole. Pojďte. Jsi takovej novej starý člen. Ne, tak Až tak mě, vole. dejme na Adélu.
Tak teda na mě, no. Víš, jak to myslím, ne, prdel. Kámo, čau. Dejme, už si se nepíš, je to fakt Je to fakt jako, Nic nemáš. na chytku je to fakt. Já mám takový předsevzetí, že Adele už nenapíšu. Tak je To už Adele už nezakalíš, vole. Davide, podávej tu na Facebooku, to by se nemělo. No jasně, já viděla to Já ti kombinaci. napíšu dneska ještě. Napiš kice, že si ukalíš teďka, vole. Ty vole. Ej, nedávajte žádný fotky na Facebook. Ne. Ty jsi tam Ale to na video nikam. Ale ještě má někdo ještě... Ne, označte, kde tu všechno bylo. Až na mě. A jenom ty, Dejme. Ještě ti něco řeknu. Dneska mě psala Kika. Vicky, Vole. Vicky, nemluv. Kdo dál? Chce tam písničky a jsem Jako, mohl se s váma moc nedřív, to A proč kapitána? Dobrý. čertí, jaký čertí? Ale jsi dobrý taxíka. Sice už bylo, vole. Hej, tak já se Co tam já s váma můžu být, lidi? Moc s váma nechlastá, to s váma nebaví chlastat. Až na dnešek. Jednou do roka si s váma dám. A tak jednou do roka. Ještě štěstí zdraví, hlavně toho zdraví. Ale to zdraví. Jestli frýla chlastá jednou za rok, tak já chlastám jednou za 10 jo. Takže na to je budu 10 let. Já chci říct jenom pár slov. Potichu, já chci říct jenom pár slov. Ale ťukáme si hodně, je přísloví, kdo hodně ťuká, málo šuká. Já dneska vyvrátím, že hodně ťukám a budu šukat stejně. Takže já přísloví vyvrátím. Rád sice ťukám, ale rád šukám. Malčo, ty se řeknu. Dobře, ty hodně ťukáš a hodně šukáš. Já si teď to klidně neťuknu a stejně si nezašukám. Tak je to přísloví, vole. Přisvětlí, pičo. To. Dívej, jo? Ťuk. Teď to platí. Ťuk, Ty to máš tak, kolikrát si ťukneš, tolikrát, jak kdyby si byl Vůbec na mě nehrál! Ty to ke mně všechno přinášíš! Ale já bych si chtěl... Já to narušuju, to Ale přístup. já nechci... A tak Martin si chce zase znovu ťuknout. Já nechci říkat, ale já už mám docela žízeň, už bych si... Já už mám druhou radši. Ale jednou za rok bych si rád napil toho Já vám musím říct, že při tom našem ťukání už jsem si musel nalít druhou skleničku, protože ťukáme vole pořád. Takže já si myslím, že než bude... Šukáme pořád. No, ty To jsme chtěli vědět. Davčo, neon si tam peru na našim topení, já vím, že hodně puštěný, ale Vládí, dívej. Láďa ti ho rád předám, bro. Že jsi mu vyrazil ten zub, ty. Jo, takhle to bylo, takhle to bylo. Už to víme. A už to víme. Dáma hra, jak si Láďák vyrazil zub. Písničku, to je moje oblíbený. Teda. Hodí dám. Koho? A od začátku. A je, vole. Jo, je to moje. Od začátku, Boučo. Tady to vás to chceš. Tady tu, Boučo. A jak to tady bude na oplízek? Kamčo. A já přijde se pravdu. Takový Lex Palace. Si představ. Cože? To je nejoblíbenější. Na to. Představ si to s takovým. Mám asi 3 lidi, kteří by chtěli jet se mnou. Ale na ten koncert bych chtěl